Vážení rodiče, milí žáci a další hosté, je 16 hodin a ráno jsem si myslel, že vás budu vítat v krásném zimním počasí, vánočnímu jarmarku, teďka se to trošičku pokazilo, ale zase to není tak strašné, abychom nemohli zahájit před školou, protože vás přišlo mnoho a dovnitř bychom se na to první uvítání nevešli. Takže jsem vás chtěl přivítat na třetím ročníku našeho vánočního jarmarku, kdy se vám dneska za chvilinku otevře škola a budete moct se podívat dovnitř a strávit pěknou hodinku nebo dvě. Chtěl jsem popřát samozřejmě krásné dnešní den hezký, pěkný jarmark a klidnou přípravu na Vánoce a samozřejmě to nejdůležitější, a to jsou hezké vánoční svátky v kruhu nejbližších. Tak to je vše a předávám slovo dětem, kteří vás přivítají. Dobrý večer. Poslechněte si náš příběh o cestě tří králů do Betléma, který začíná setkáním Kašpara s Melichrem a Baltazarem. Kam to jdete? Putujeme za tou velkou hvězdou. A proč? Pod ní se má narodit král králů a my se mu chceme poklonit. A co mu nesete? Já mu nesu zlato. Já mu nesu mirhu. Můžu jít s vámi? Můžeš. A co mu neseš? Vzácné kadidlo. Kam jdete? Tujeme za tou velkou hvězdou. Má se pod ní narodit král králu. A my mu neseme dary. Půjdu s vámi. Vezmu mu dvě kožičky, by zahřály mu nožičky. Kam jdete? Tou velkou hvězdou, neseme krále králů dary. Půjdu s vámi, vezmu mu trochu mlíčka, by zkvetla jeho líčka. Kam to jdete? Za tou velkou hvězdou, má se tam narodit král králů a my mu neseme dary. Chci s vámi, vezmu pro něj veselého beránka ze stáda svého. S ním si může hráti, libě žertovati. Jdete? Putujeme za tou velkou hvězdou, neseme králi králů dary. A co my mu nuzní dáme, darovat ti, co nemáme. My mu zadu dáme, písně zaspíváme. Já ti nesu veselého beránka ze stáda svého. S ním si můžeš hráti, libě žertovati. Jarmark v základní škole v Mladých Bukách se v letošním roce konal již po třetí. Také letos byl ve znamení obrovského zájmu. Zboží, tedy výrobky dětí, byly vyprodány během několika okamžiků. Kdo měl dost nakupování, mohl se občerstvit ve školní jídelně a k dobré pohodě návštěvníků přispěl i hudební program. Vánoční jarmark v naší škole je nádherným začátkem vánočních svátků. Proč ten jarmark děláme? Tak je to ukázka především
výroby a snahy dětí nějakým způsobem oslavit ty nejkrásnější české svátky, a to jsou Vánoce. Ať je to po nějaké kulturní nebo výtvarné stránce, takže všechny výrobky, které dneska uvidíte, vyrobili naše děti. A doufáme, že si je koupíte. A motivace je taková, že všechny finance a penízky, které děti dneska utrží, tak jim zůstávají ve třídách a ve fondech, a oni si je potom využijí ke svému prospěchu po domluvě s paní učitelkou nebo panem učitelem třídním. Samozřejmě se děti učí i nějakému obchodování a prodeji. Aby to bylo zpestřeno, tak zveme nějaké okolní výrobce, především z řad rodičů nebo babiček a dědečků, takže v družině potom vzadu najdete i výrobky dospělých lidí a těch, co tady v okolí něco vyrábí. A sám jsem překvapený, co všechno lidé z malých Buků umí vyrobit.